Ježiši, moje noha. Dobře. Je. Opička? Co ty děláš, opičko? Já jsem Pepík a mě tady někdo pohodil. Aha. Tohle je tebe nový kanál pro schovávačky. Tak tam je nějaký dní, které si vidíte tam. A jdeme se do toho podívat. Tak jdeme! Pepík už tam je. Jo, já jsem už tady. A vypadá to tady jak po výbuchu. No. Máš pravdu. Vypadá, no. Máš pravdu, Pepíku, že? Ale kdo to jak mohl udělat? To se asi nikdy, Pepíku, nedozvíme. No, pravda. Takže se jdem prohlížet, ne? Sedil, že Pepíku... No, spíš lehl. No. Tak tady vypadá. Tam to vypadá takhle. No, jdeme to pořádně podívat. Takže tady něco je, tak se tam podívat. Pane bože, co to je za bordel, to musíme vyhodit někdy. Jo. Címanky a... Co to bylo? Jdeme. Běžíme. Právě utekl, ten Pepík už tam sedí. A mám takový nápad, že tam napademe ještě znova a uvidíme. Ano. Takže asi jdem. Jsme nakonec, že tam nebudeme, protože nám někdo běžel. Tak už radši půjdeme a uvidíme se v dalšího videa. Pane bože, zase někdo běží! Chytnu vás. Toto video bylo jenom pro pobavení. Doufám, že se líbilo a mobil byl. Děkuji za sledování.